Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 4. 51. 58. 10. 5. 11. 48. 69. 46. 75. 39. 52. 15. 38. 6. 74. 25. 78. 71 a číslo 14. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 0, 9, 1, 0, 6 a 2. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.